Jestli bych mohl říct jenom pár slov, já už jsem byl na schůzi zastupitelstva, tam jsem prožil něco jako drama a komedii. Televize určitě z toho natočí zajímavý záběry. Pan místostarosta v Klíči píše, že je přesvědčen o tom, že bude stavět byty pro naše děti. Když vám postaví před ten váš barák, kde bydlím já, barák pro moje dítě, tak utečou nejenom ty děti, ale i ty rodiče. Za druhé, ať mi pan místostarosta řekne, jaké firmy tady staví sociální byty, kolik firm v tom vidí perfektní biznis. Jestli pan starosta nám bude dávat byty pro naše děti za 3 000, tak to bere. Ale kdo to zaplatí, to říkal dobře doktor Kvítek, to zaplatí ty ostatní. Jestliže budete dávat byty za nějakou tržní cenu, za nejlepší cenu, tak lepší bude, když si vezmu hypotéku, bude mě to stát 7 000 měsíčně, budu mít svůj byt. Tak prosím vás, přehodnoťte vaše vnitřní, ekonomické a sociální cítění. Děkuji.